startovní čáry, vždycky před. Na místa! Připravte se! Pozor! Tak a SDA Chabrovice nám útočí. Košíček na první dobrou. Na základě pozbíráno, sesazeno, voda ze stříkačky. V 10 vteřinách. Tam máme problém na rozdělovači. Tady se vypnul kontrola, ale to nevadí. Čas pro SDA Chabrovice je 23:33. V minulém roce to bylo 23:20.